chtěli byste vědět, jak je tam při hraní Minecraftu rage, tak se můžete těšit, až skouknete tuhle mapu, jelikož jsem při ní chytal docela velký rage. Každopádně, pokud byste chtěli další podobné mapy, při kterých bych chytal rage, tak budu moc rád, pokud tady zanecháte 500 lajků. Každopádně už jenom, užijte si video. Tě Perl, zdraví tě Nero a já vás vítám na další sérii Minecraft. Dneska zahrajeme puzzle mapu s názvem Rage a jak už z nás vypovídá, tak se budeme asi chytat Rage. Tahle mapa má vlastně 5 stagí a vlastně v každé bude něco jiného. Bude tam zdá se mi labirint, bude tam dropper, bude tam parkour a tak dále, ale vlastně nebudu nějak spoilerovat, abyste se měli na co vlastně těšit. Takže jo, nějak to tady projdeme asi a vydáme se přímo do hry. Takže jo, welcome to the second instant of my challenge map series, vítej při druhé instrument challenge maps, z jeho challenge maps série asi. Pak se jsou asi zapsat informace vlastně jak to dlouho stavěli a tak dále, co použili a tak dále, to nás asi nějak nebude zajímat zrovna. A jsou tu asi ti, co na tom dělali, ne dva, takže on tyhle dva na tom dělali teda. Však u Jopoši, jestli chytnu rage, tak si vás najdu jako jo, jestli bude nějak obrovský, co si mě pak nepřejte. Bum. Tak jo, pravidla, necheatuj, hraj na peaceful, neníž bloky, koukneme se difficulty peaceful, nice. A máme si zde vybrat difficulty, takže dáme zase normal. Hard zde nemůžeš vidět bariér bloky a normál je, můžeš vidět. Dáme si normal, a protože já se na to moc necítím, aha. Bariér bloky, ok, tak zde máme teda první bludiště, jo, tak to je takhle do výšky, jo. Ok. Tíka. Musíme, jo, ok, takhle, a op, nice, takže to jsme zvládli. Sometimes the base place to hide is in the same, ok. Cože? Jo, já už chápu, pak to bude rychlejší způsob. Op, super, ale teďka nějaký, tak jsem slápal tam ten, ty vole, to nemyslíte vážně, že budu muset i to trefit teďka ten správně ten. Prostřední. Ne! Tak který to může být, ty vogo? Tak to bude ten nalevo určitě. Čumte, to bude určitě tenhle. Proč zrovna ten poslední to musí být? Mi to prostě nevyjde. Já se přešlápl! Já šlápl tě ten prostřední ještě! Počkej, potrně. Klik. Super. Pěkný, no. Tak jo, jo. Ok, jsou tu bariér bloky, jsem si říkal, jak by to tady nějak drželo. Bo jsou spíše neviditelné ty bloky. Ok, tady nic nevidím a nevím, co si můžu dovolit. A ještě další věc je ta, abych tam vůbec doskočil. Jo, tam ani nedoskočím, ne? Počkat, máme mrkev kouka, no to je jedno, ale... Spíše... Uhoř. Super. Teď to tady teda jumpneme. Já jsem netrefil, já jsem se trefil do toho, ty vogo. Ne, já doufám, že nebudu chytat rage, ty vogo. Nesmí, musím se udržet, musím to zmáknout. Počkej, ono to jde. Ono to je vlastně, na to musíme skočit tady. Tam. Jenom se stíším soundy a... Jdem na to. Takže ono ještě bych se musel trefit správně, že? Akorát nechci, aby tady bylo moc toho parkouru, protože mě pak volí prsty a pak by to moc dobře nedopadlo asi. Tady byl ten blok ještě tak. Proč to zde máme? Nic. Op, tady musíme udělat tohle. Takhle. Jsem se lekl, ty vok, ale musím se dát bacha, protože nevěřím tomu, že to... Že by to bylo takhle rovně, já jsem si tady někde dělat, tady bude určitě na spadnutí, tak ne. A klik. To jsme zvládli. Draw stage, jo. Thank and luck for the idea on the stage. Jo, pěkný. A zde vidím velký prd. Mám normálně nastavený brightness na bright. Jestli nevidím absolutně nic. Já zde nevidím vůbec nic. Já zde nevidím vůbec nic, ty vogo. Ty se mi to samozřejmě budete mít zasvětlené, abyste aspoň něco viděli, protože já nevidím fakt nic. Já jsem úplně
vyřízený. Počkej, what the f? To je jakože asi bludiště, jo, ale... Ano, je to bludiště, ale já vidím fakt velký prd. Až to, tyjo, já jdeme... Až tohle dám, tak já budu tak happy, tyvo, když jsem to dal. Protože já jdu po zemi, já jenom koukám na zem. Protože to jedině vidím. Nic. Tlačítko! Jsem už blízko. Jsem už blízko. Skoro. To pytle, já tam už chci být. Já už ho vidím. To jste neslyšeli? Střížu se tamhle. Takhle, ano, takhle. Tady takhle. Tady to, ano, takhle. Tady to jde, tady rovně pořád. A jsme tady, super! To by bylo, teď jsme u čtvrté stage a to je drop, dal jsem si, že je čtvrtá. Takže, ne, tak tady to, u téhle se asi zdržíme trošičku déle. OK. Teď jsme spadli. Ah, skoro to bylo, ale už vím jak na to aspoň. Už vím aspoň jak na to. OK, skoro. Teď tohle bude trvat asi trošku delší dobu. Ano, bude to trvat trošičku větší, další čakaraka dobu. Jo, jsem to potrolil. Prosím! Já jsem už tam skoro byl! Zmákli jsme to. Super! A co to je tohle? Save the puzzle of the 9 rooms. Only press if you are stuck. Open the next door. Ukáž? Kuk? Thanks for playing Rage Game. Takže jdeme na to. Máme tady teda zde, že máme projít 9 místností vlastně a asi nezemřít bych řekl, nebo nevím. Mám prostě projít 9 místností tady. A pak máme zamáčeno tohle tlačítko. Takže jdeme na to. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O! Už mohla být 8 místnost! On mi to dá do lávy, znovu jedna. Ok, tak teďka hnedka začátku, dobře. A zbývaly dvě místnosti a byl bych tam jedna, dva, tři, nic. Já jsem můžu říct tři, ale bohužel nic. Jedna, dva, zase nic. Ok. Musíme na to nějak takticky prostě, to je asi náhodně, že jedna, dva, tři, čtyři, prosím. Pět. Šest. Prosím. Sedm. Osm zase! Osm zase, to bylo jedna, dva, tři, čtyři zase. Ach jo. Jedna, druhá, OK. Tohle by nebylo. Tohle by nebylo moc dobrý. Takže znovu, jedna, dva, tři, čtyři, pět. Proč se tam nešel znovu? Proč se tam nešel znovu? Já jsem říkal, že tam bude teďka, ne prostě, ono mi to dají nám. Jedna, dva, tři, čtyři, znovu, pět, schválně, znovu, šest. Teďka bych to mohl potřebovat, sedm, závět znovu, osm. Prostě, mě ta osmička asi nemá ráda, prostě, ona mě asi osmička fakt nemá ráda, už jsem tam mohl být, tyhle, deset, ty krásno, jedna, jo, hnedka začala být teďka znovu. Jedna, dva, ano, nádherný zvuk deště ještě k tomu, tak já se stiším ten dešť, protože necháme jenom sound umírání. Tak jo, jedna, no jo, hnedka. Hnedka tady máme, super, jdeme takhle, jedna, dva, zase nic, zase jsme bez štěstí, takže jo, jedna, o. Hnedka na začátku. Jedna, dva, tři. Sedm! Ty vogo! Nic. Jedna, dva.
Mám nápad, jak to teďka uděláme, jdeme takhle prostě. Jedna, dva, ok, nic. Dva, tři, čtyři, sakra, blbá láva. Jedna, dva, tři, čtyři, tam bude, takže tady pět, šest, tady jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Máme to, máme devět místností, ty kráso! A to jsem do jedné místnosti spadla tam a dali jsme to, nice. Takže jdeme asi na to, dali jsme teda devět místností a můžeme jít dále. Nice, a dohráli jsme teda tuhle mapu. Stay tuned for more challenge maps from the OK. Když tak čeknout jeho channel, ale nechci udělat nějak reklamu, ha. To jsou jejich kanály nějak, tady tohle jsou asi tipsy, co na tom dělali a youtubeři, kteří hráli tuhle mapu. Píše youtubeři, no. Jack's Dogs Game, to ani neznám ani jedno tady z těchhle, no. Thanks for playing Rage, I hope this map, snad jsme se bavili. A tam, pokud máme nějaké otázky, tak mu to máme napsat na fórum. Takže jo, a já doufám, že jste se hlavně vybavili, protože jsem chytal docela u té poslední stage, jsem docela chytal velký rage, protože to už se popravdě nedalo. A pokud byste chtěli vlastně další podobné takovéhle mapy, kde bych chytal rage, tak pokud byste si dali 500 lajků, tak bych se snažil natočit další podobné mapy, protože to bylo hodně zajímavé. Takže jo, doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, tak mi určitě zapomeňte nechat like. Pokud ještě máte odběr, tak se určitě přihlašte. Určitě mi napište něco pěkného do komentářů, pojďte se do popisku videa, kde máte moji Facebook stránku, kde máte moje sociální sítě a já se budu těšit, takže čaute.